Lidí dnes si dnes si ukážeme, jak na Terrarii udělat server a potom ještě jak se tam připojit a tak, takže jestli máte složku Terraria, když jste si to někde koupili, tak to máte. Já jsem to dal na plochu, takže Terraria, tady budou tyhle bubiny, zapneme Terraria server, zapne se vám tady toto. Dáte, tady si napíšete, když chcete vytvořit nový svět, tak napíšete nový svět, host, jako který chcete mít, malý, střední, největší, jestli dám třeba největší, and world name, třeba dáme zkouška. Tak, on se vám načte. Hop, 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 Plain Rocks. Ten největší se díl načítá, protože je velký. No, vidíte, načetl se vám to a tady máme zkouška na 7. Dáme 7 a napíše vám max players, tak dáme třeba 3, tady dáme port. Já bych doporučoval 777, protože ten už je první, prostě normální port, OK, heslo, raz, 2, 3. A svět je zaplý. Teď, když si zapnu Terrariu, to je podle toho, jakou máte Terrariu, to je jedno, každý server má svoju. Když chcete hrát s kámošem, to musíte mít stejnou. Já mám verzi 1.1.2, ta funguje jenom na 7, takže teď dáme multiplayer, join, a dám si třeba, že chci být ready. Tady už si napíšete IP adres. Zapneme hamači. Na hamači dáme network, create network, tady napíšeme jméno a tady heslo toho networku. Ono se vám vytvoří toto třeba, jak mám já. Jo. Takže, a vidíte, že s kamušem už to hrajeme, takže už to máme. Takže tady se to udělá, když se kamuš se připojí, dá network, join and next, tady napíše to jméno, takže Terraria, raz, 2, 3, tak a tady dá to heslo, které si vyberete, dá join a on se to potom mu dáte copy IPv4 adres. Tu IPv4 adresu si třeba dáme NOTEPAD. A tady dáme CTRL-V, anebo když to chcete jinak, tak dáte volby, teda pravé a vložit. A to je ta IP adresa, takže 5.1, 5.1, 5.1, 56, 56, 210 a dáte toto, tady už bude napsané tady tohle, tak dáte dále, tady napíšete jméno, já jsem byl 1, 2, 3 a jste na serveru, takže teď si to vytvoříte takto, jestli se budete chtít připojit na ten server, on nebude fungovat, protože já mám zaplé hamačky, jako toto, ale jako prostě to je jedno. Takže si tady můžete hrát, kam se připojit, napíše se vám to, co je v Terrarii tady. Takže červené, když dáte červené, váš kámoš dá červené, tak se vidíte, že tam bude napsané jeho jméno a pod tím, kde je, jak dlouho se, jako kolik metrů, kolik kostiček od vás je. A potom toto, to je, kdo bydlí v baráku, jako na jakém patře. A toto, ten sociál, to když dáte takto, tak se můžete být, vy to musíte dát a i ten váš kámoš a můžete se být a musíte mít stejnou barvu
Když to rozděláte, tak on na vás nemůže, když bude mít toto. Tak to bude asi všechno, tohle bylo jen takové krátké na ukázání, jak to udělat, tak zdar!